Design Blog 2015. Vítejte v salonu Petra Mnichurová. Design Blog 2015 má jako hlavní téma svobodu a my jsme se vybrali téma srdeční záležitosti Heart Issue. Vytvořili jsme video, kde každý právě otevíráme své srdce a mluvíme o svých srdcovkách. Ráda osahávám materiály. A nejradši mám svůj chlupatej koberec. Tuhle tu dobu se hrozně vracím do svého dětství. Forma workshopu nám nabízí se dostat hlouběji k tomu, kam může směřovat 3D tisk v módě. Jeden z hlavních směrů je, že vlastně nabízí obrovskou svobodu vyjádření. Miluju bramborový knedlíky s povidlama a s cibulí.